Dneska bych se s vámi chtěl podělit o to, jak nejlíp začít na serveru terapie.cz, takže pojďme se na to společně podívat. Takže první věc, co bych udělal po připojení, je, že bych si vybral svůj rank Warrior Plus, který dostanete zdarma za použití kódu od nějakého content creatora, který tvoří oficiálně pro terapii. Za mě můžete použít třeba kód ANY, který já už jsem použil, takže ho nemůžu znovu použít, ale dostanete tím Warrior Plus na 7 dní, což se rozhodně vyplatí. Dále určitě na terapii budete potřebovat level. Level je to vpravo, co vidíte. Level vám udává to, co všechno můžete na tomto serveru dělat. Takže za splnění levelu dostáváte klíče nebo peníze, které později využíváte. Taktéž odemykáte různé kity a příkazy, jako je aukce, tradování a tak dále. Za mě nejjednodušší způsob je jít do questů, zahradnické úkoly a zde si aktivovat nějaký quest na farmaření kytek. Tady je například, ať zasadíte tady tuto krásnou žlutou kytičku 64krát. Takže vy začnete úkol, vezmete si kytku a teďka ji budete do kolečka pokládat pořád, než vám to napíše, že jste splnili svůj quest a dostanete svou odměnu. Takže teď jsem quest splnil a můžeme se podívat, co jsem dostal. Dostal jsem 5 XPček do systému level. Tady vidíte můj postup na level a potřebuji ještě XPčka další. Tak jo, já si myslím, že by to pro tohle kratší video mohlo být všechno. Nezapomeňte dát like, odběr, popřípadně na TikToku follow či srdíčko. Ať se vidíme i v dalším videu a v příštím videu bychom si mohli říct, k čemu slouží gemy a tokeny, které jsou tam vpravo. Je to velice jednoduchý systém a určitě to pochopíte. Nebo bychom si mohli povykládat třeba o novém valentínském updateu, který je na serveru. Tak jo, já se na vás budu těšit do dalšího videa a zatím čau!